Zdravím vás, přátelé. Dnes se nacházím na ulici Optiky v Přerově, která patří mezi top vyhledávané lokality. Mám tu pro vás byt v původním stavu, jehož celková užitná plocha činí 62 metrů čtverečních a nachází se ve zvýšeném přízemí. Tak pojďme se na něj mrknout. Dům prošel kompletní revitalizací. Je tedy zateplen, má nové stoupačky, nová plastová okna a novou střechu. K bytu náleží sklep, který má 3 metry čtvereční a je možné jej jednou tolik zvětšit na 6 metrů čtverečních. Tento cihlový byt má dispozici 3+1, zděné jádro a je orientovan na jihovýchod. Nespornou výhodou při dnešních cenách jsou velmi nízké náklady na bydlení. Dětský pokoj i ložnice jsou neprůchozí, oddělené, což je ideální pro rodinné bydlení. Nabídne klid, dostatek denního světla, spoustu úložného prostoru a 5 schodů. Kuchyně nabídne 8 metrů čtverečních a můžete si ji udělat dle vlastních představ. V blízkosti je mateřská školka, dětské hřiště, obchody, hospoda Dukla, lékárna, nemocnice, autobusové zastávky. Bydlení je zde oblíbené kvůli veškeré dostupnosti a přírodě, která je prakticky za domem. Věřím, že se vám byt líbil. Bydlet v cihlovém domě ve vyhledávané lokalitě v Přerově není úplně standardem. Pokud byste chtěli znát více informací, stačí zavolat. Mějte se krásně a nezapomeňte mě sledovat na Facebooku a na YouTube.